teď vlastně bude takový poslední biologický čtvrtek, protože následuje blok tří přednášek spíše humanitněji založených. Příští týden bude Miroslav Várta a bude povídat o Egyptě, starověkém Egyptě a vůbec dynamice civilizací a společností, takže určitě přijďte. No a dnes je 16. listopadu, což má jednak za následek, že je zítra svátek a jednak to, že už se tady vlastně jako slaví za rohem, takže potom se nějak můžete buď připojit k oslavě, anebo oslava se připojí k nám, to ještě asi nevíme, ale každopádně po přednášce se ještě asi něco bude dít. Vítám tady Marka Skibala z katedry ekologie. Můžete to minout, tak budete do. Dnes tady vítám Marka Skibala z naší katedry ekologie, který se dlouhodobě zabývá mikrobiálními společenství pod ledem a kolik tam vlastně těch mikrobů je a že tam vlastně skoro žádní nejsou a vůbec nic tam nedělají a o tom všem bude dneska povídat. Tak děkuju, no. Tak já děkuju teda organizátorům, že mě jako pozvali a já to teda přičítám jako jejich zoufalství trošku programovýmu, protože já jako jsem za velkého biologa úplně nemůžu právě považovat, jako už tady Lukáš jako naznačil. A právě vlastně co dělám, tak je jako pořád jako, pardon, to je na té hranici jako mezi prostě biologií a nějakýma vědama o zemi nebo geovědama, nebo jak se tomu říká. Což je jako fajn, protože člověk může používat takový ty slova jako multidisciplinární, interdisciplinární a tak. Ale zase jako má to těch záporů docela dost. A to, že jako nikde nejsme doma v podstatě, že pro ty biologie to, co děláme, je takový jako moc jednoduchý až triviální. A zase pro ty zeměvědce, když jako za nima přijdem s nějakým jako biologickým chaosem nebo šumem, tak ono se jim to nehodí do těch jejich elegantních, prostě jednoduchých modelů a tak. Takže v podstatě jako nikde nejsme doma, motáme se tam někde jako kolem té hranice, takový uprchlíci v podstatě jako. No a takže dneska teda něco o tom, o těch ledovcových ekosystémech, nebo ledových, ale já dělám vlastně výhradně na ledovcích, takže to budou jenom o ledovcích, ačkoliv samozřejmě existují i jiný. No a teda když zapomenete ten nablblej hlavní název, tak ten podtitul asi říká teda to, o čem chci mluvit, to znamená jak mikroorganismy, které vlastně reprezentují veškerý život v těchto systémech, tak jak je na jedné straně pomáhají opravdu jako stavět fyzicky, nejen tím, že tam jsou, ale opravdu fyzicky pomáhají stavět ty systémy a na druhé straně, jak je i potom dokážou jako rozbíjet, destruovat. Tak tady taková krátká osnova. Nejdřív teda pár vysvětlení a definic, co vlastně jako myslím těma ledovcovými ekosystémama. A pak jsem vybral tři příklady konkrétních biologických procesů. Jeden právě ten kreativní, tu tvorbu. A dva teda příklady destrukce. Ono ty destrukce je vždycky víc, že jo? Je to i docela zábavnější jako studovat. No pak bude konec teda. Tak nejdřív teda to hřiště, jako si vytyčíme. Ono to je docela takový zábavný, protože v češtině vůbec neexistuje terminologie jako glaciologická. Takže když jsem koukal na českou Wikipedii, jaká je definice ledovce, tak mě to docela pobavilo, protože ledovec pro Čechy teda je nehomogenní přírodní těleso tvořené ledem. Tečka. Super, jako. Se to hrozně líbí, asi to začnu používat. A ono to částečně pravda samozřejmě, že ledovec je prostě hrouda ledu. Ovšem, glaciologové teda po ní chtějí, aby měla nějakou velikost, aspoň minimální. Většinou se kolem nějak, jako, co to je, 10 hektarů, 0,1 km čtverečního. A to není úplně jako arbitrární. Ale je to vlastně je to prostě tím, že ona ta velikost, ta plocha souvisí jako s tloušťkou docela dobře. A ta tloušťka zase je důležitá pro tlak, který vlastně zaprvé teda ten ledovec vyvíjí na podloží, ale taky pro vlastně vnitro ledovej tlak v tom. A vlastně pokud překročí ten tlak určitou hranici, tak krystalická mřížka se začne deformovat. A ten led začne chovat jako velmi viskózní kapalina, začne téct prostě hodně pomalu.
A to je teda to, co jako my po těch ledovcích chceme, prostě aby tekly. A on je to samozřejmě důležitý nejen proto, že teda se potom nějak jako vytváří nějaký ty tvary a tak, ale je to důležitý i pro dostupnost tekuté vody v těch systémech, což samozřejmě pro život je důležitý. No a co jako není překvapivý, že vzniká teda hromaděním sněhu, kdy teda proces akumulace hromadění je vyšší než proces ablace, což je teda ztráta ledu z toho z těch ledovců, což je většinou tání, ale může to být i telení třeba, pokud končí v moři nebo sublimace. No a prostě ten sníh se postupně mění na firn a na led a takhle nám to vzniká. No a tady je prostě takový jako jednoduchý diagram, takový výkus prostě z ledovce, kde vidíte prostě, že teda sedí na nějakým podloží, to může být skála, to můžou být různý sedimenty různého původu, k tomu se dostanu. Na povrchu teda, že jo, v té takzvané akumulační zóně, tam prostě padá nám ten sníh a zůstává, akumuluje se, netaje moc. A tady v té takzvané ablační zóně, to je prostě ty zóny, které jsou níž, nebo třeba u těch velkých ledovců jako na okrajích, že jo, což je teda taky níž, tak tam vlastně nám teda dochází k tomu povrchovému tání. A pak vidíte, že to není prostě homogenní, že to je skutečně nehomogenní těleso. A že prostě je protkaný, ten led je spousta má trhlin, prostě škvír, a kterýma ta voda proniká, tvoří tam drenážní systém, kterým ta voda potom se může dostávat právě až na dno. A vznikají tam různý prostě útvary i na povrchu, různý potoky, řeky, jezera. Taky asi tam uvidíme nějaký obrázky. Takže takhle potom vypadá ten ledovec a obsahuje teda, není to jeden ekosystém, obsahuje poměrně, no hodně ne, ale víc ekosystémů, které jsou od sebe hodně odlišný, právě kvůli různým zdrojům energie, zdrojům látek a podobně. A taky o tom budu trochu mluvit. Tak a ještě něco trochu o historii vnímání a zkoumání ledovců. Ledovce jsou samozřejmě hodně nápadný jako věci, takže když se lidi dostali prostě do míst, jako kde ty ledovce jsou, tak samozřejmě si jich všímali, věděli o nich, používali je třeba jako migrační trasy a tak. Konec konců, že jo, Eci mu se říká muž ledovce, ačkoliv tam pravděpodobně nikdy nedošel na ten ledovec. No a existují i pěkný jako umělecký díla, který nám ukazují ledovce. Tohle je od norského malíře Tomase Fenliho, který jezdil tak různě po světě a maloval krajinky a mimo jiný teda i ledovcový krajinky, tohle je ze švýcarských Alp a z roku teda 1838. A tady je nejenom, že to je jako hezký obraz, ale zároveň jako je to docela cenný, že jo, pro glaciologii, aby prostě viděli, jak ten ledovec v tom konkrétním místě, v tom konkrétním čase vypadal, protože samozřejmě ono je poznat, jestli přibývá nebo couvá, to určitě poznáte, že jo. Jestli teďka se, kam se hejbe dopředu, nebo jestli ta je. Ustupuje? Má někdo jiný nápad? No jasně, samozřejmě neustupuje, že jo, roste, protože kdyby ustupoval, tak zanechal, prostě za prvé jsou tam morény, za druhý prostě nechal takovou měsíční krajinu za sebou, že jo. Tady je vidět prostě, že ten led je přímo u nějakých stromů, takže on jako právě, že roste, že jo. A ono je to jako konec pořád malý doby ledový, takže ono to dává smysl. No a takovýhle záznamů máme docela dost, sice ne obrazových, ale samozřejmě právě během té malý doby ledový, kterou ještě zmíním, tak zhruba prostě mezi 14. a 19. stoletím v Evropě, tak ty ledovce všude v podstatě přibývaly. A on to bylo docela jako blbý pro lidi, kteří prostě jim to jako jelo prostě přes pastviny, přes farmy, takže to samozřejmě bylo důležité kvůli daním a tak dále. Takže existují, třeba na Islandu existují záznamy nějak do 17. století, myslím zpátky, o ledovcích, což je prostě vlastně jedny z nejstarších záznamů, jak vůbec glaciologové můžou studovat nějakou dynamiku ledovců. No a pak samozřejmě velký rozvoj studia ledovců se prostě začal při těch takových těch velkých arktických výpravách, expedicích. A moje oblíbená teda je, nebo můj oblíbený objevitel tady je Adolf Erik Nordenskiöld, Švéd teda z Finska, který jezdil různě takhle s tou lodí, která se jmenovala teda Vega, je tady jak na obraze, tak na fotce už. Tak jezdil různě a byl dvakrát, udělal dvě expedice do Grónska, jednu 1870 a druhou 1882 až 3. A on, jak bylo dobrým zvykem, tak bral sebou vědce a měl sebou kámoše, který se jmenoval Sven Berggren, což byl botanik. A s tímhle botanikem oni poprvé vlastně sbírali vzorky právě z grónského ledovce a ten Berggren se na ně díval pod mikroskopem a vlastně popsal první jako organismy, které žijou takhle na tom ledovci, synice a řasy. A na ty jména Nordenskiöld a Berggren ještě narazíme. No a při té druhé výpravě, tak oni měli
dojem, že vlastně ten obrovský kontinentální ledovec, který, o kterém víme, že je v Grónsku, takže to je jenom jakoby takový prstenec a že ve prostřed je prostě bez, jako že tam je normálně země odledněna a chtěli jako ten led přejít a dosáhnout té odledněné země. A já nevím, proč to mysleli, ale tak jako nepovedlo se jim to, no. Každopádně to jako, to muselo být zábavný. No a trvalo to potom už jenom 120 let, než teda od těch prvních jako pokusů se lidi rozhodli teda, že budou říkat ledovcům ekosystémy, nebo že budou používat vůbec ten termín ekosystémy pro ledovce. 2008 v Ecological Monographs vlastně vyšla první syntéza, která teda shrnula vlastně veškerý výzkum o vlastně ekologii a biogeochemii ledovců do té doby, což nebylo moc. A vlastně ta pořádná věda skutečně, kde se na to lidi dívali trošičku jako, ne jako na kuriozity prostě, ale na skutečně fungující systémy, začala někdy v 80. 90. letech teprve. Takže to je poměrně mladá věc a pořád nám to jako hodně chybí. No a jenom nějaký prostě čísla nebo faktoidy. Ledovce teda v současné době pokrývají zhruba 15-16 milionů kilometrů čtverečních, což je asi 10% kontinentů, ale většina z toho samozřejmě v Antarktidě. A většina toho zbytku je v Grónsku. No ale pokud na ně koukáme jako na ekosystémy, tak jsou to rozhodně jako jedny z nejrychleji měnících a mizících ekosystémů, o kterých jako pořád toho ještě úplně moc nevíme. Takže to je jako jedno z těch takových těch hesel, které vždycky používám v těch propouzlech, že jo. A samozřejmě kromě toho, že jsou důležitý pro spoustu lidí v současnosti tím, že tajou a zvyhá se hladina moří a podobně, tak samozřejmě jako ekosystémy pravděpodobně plnily docela důležitý role v minulosti. Ať už právě při glaciálech nebo při třeba Snowball Earth periodách. Tady jenom teda jsem chtěl zmínit tu malou dobu ledovou, která vlastně je jako perioda, která v podstatě docela určovala, kdy začala jako věda, že jo, prostě vůbec jako myšlení, které asi používáme dneska, jako začalo během té malé doby ledové, takže my jako pořád ty ledovce jako a vůbec sníh a takový ty ledové obrázky, že jo, to je všechno v podstatě pořád ještě malá doba ledová, tak si myslíme, že by to tak mělo být, že tak to je, jako ono už to asi bohužel není, no. Ale je to, je, prostě má to možná proto ta fascinace jako těmhle věcma. No, každopádně samozřejmě při těch skutečných dobách ledových. Tohle je teda fotka, kterou udělali nějaký mimozemšťani před 10 000 lety někdy. Tak vidíte, že prostě bylo hodně těch ledovců na severní polokouli. A samozřejmě pokud takovýhle ledovec trvá 100 000 let, tak tam už potom může docházet, ačkoliv ty procesy jsou pomalý, tak může docházet prostě k hromadění nějakých produktů, k nějakým zajímavým prostě věcem, který potom při té rychlé deglaciaci se můžou uvolňovat a tak dále. Takže to je jedna věc, která může být zajímavá z hlediska studia glaciálních ekosystémů. No a potom takhle možná vypadala právě jedna z těch Snowball Earth. To, vlastně, jestli jste to neslyšeli, předpokládám, že asi slyšeli většina, ale prostě byly to období, ví se, já nevím, o 4 minimálně, možná jich asi bylo víc, prostě obdobích v proterozoiku, kdy vlastně byla Země pravděpodobně z velké části, ne-li úplně zaleděna. Pravděpodobně tam asi mohl být nějaký oceán někde kolem rovníku. A to znamená, že ten ledovec opravdu byl v podstatě jediný povrchový ekosystém na planetě. Takže to musel být určitě důležitý z nějakých ekologických hledisek a podobně. Pak existují takové ty hodně šílené hypotézy, jestli to náhodou nemělo co společného s rozvojem mnohobuněčnosti a tak dále, ale to tady rozhodně o tom mluvit nebudeme. Tak. Takže to bylo na ten úvod a teďka teda ten první příklad a to, jak mikroorganismy můžou pomáhat tvořit ledovcové ekosystémy. Jak jsme si teda řekli, tak ledovce vznikají akumulací sněhu, což jako dává smysl, ale jak vzniká ten sníh, že jo? Sníh vzniká samozřejmě v atmosféře, když je zima a když je tam vodní pára, to je takový jako vcelku triviální. A pokud je hodně velká zima, nějak minus 40 zhruba, tak to prostě vzniká spontánně a jako je to prostě opravdu jako hodně jednoduchý proces. Nicméně při vyšších teplotách ten proces potřebuje nějaký kondenzační jádr, no prostě nějaký kousky něčeho, na čem se ty sněhové vločky začnou tvořit. Tady je takový trošku nepřehledný diagram, který to ukazuje. V podstatě sněhové vločky, které jsou tady jako ty hexagony, tak bez nějakých těch čtverečků, což jsou ty kondenzační jádra, prostě opravdu potřebujeme hodně nízkou teplotu. A pak jsou tady nějaký ty prostě jiný procesy, které už opravdu potřebují nějaký ty kondenzační jádra. A takhle vzniká pravděpodobně většina toho sněhu. No a ty kondenzační jádra můžou být biologický
entity. Takže v podstatě tvorba sněhu může být už od začátku biologický proces. A on je to známý poměrně dlouho. Tady jsem vyštrachal takovouhle fotku ze 70. let. Ovšem ono se to neskoumalo na tvorbě sněhu jako takovýho, ale zkoumalo se to na rostlinných patogenech, o kterých se vědělo, že prostě můžou nějakým způsobem prostě začít kolem sebe tvořit ledové krystaly. Tady vlastně na té fotce, ono to asi není moc vidět, ale prostě bakterie nebo několik bakterií prostě ve středu toho krystalu. No a nějak se to jako právě moc nedávalo dohromady s tím, jako jsou tvorbou sněhu, až do zase do roku 2008, kdy vyšly dva papery, jeden takový kratičkej v Science a jeden v PNASu, kde vlastně skupina teda z Montány a z Louisiany ukázala, že prostě jezdili různě po světě a sbírali sníh a pak koukali právě na ty kondenzační jádra a snažili se je různě jako inaktivovat prostě teplem nebo enzymaticky a zjistili, že poměrně dost z nich, skutečně z těch kondenzačních jader, jsou biologického původu a pravděpodobně jsou to právě bakterie. A tady vlastně teda ta hlavní konkluze, ten hlavní závěr toho druhého paperu byl, že pravděpodobně 95% těch kondenzačních jader, to znamená těch opravdu kousků, na kterých se dělají sněhové vločky, jsou biologické částice a nejméně 40% jsou živé bakterie. Jo. A existuje od té doby, od toho roku 2008, existuje daleko víc studií, samozřejmě se to, bylo to docela proběhla to médiem a tak a ukazuje se, že to je fakt pravda, nicméně ono to není úplně jednoduché sbírat sníh a koukat na kondenzační jádra. Takže ty studie jsou pořád hodně jako, řekněme, omezený na určitý části, takže se určitě nedá říct, že prostě se to tak děje za jakýchkoliv podmínek a všude. No a jak to dělají ty bakterie? Produkují takzvaný ICE Nucleation Proteins, INPs, což jsou teda speciální proteiny, které jsou hodně veliký a mají prostě takový, tyhle ty bloky, jako jsou opakující se prostě nějaký části. A tady v tom paperu oni se vlastně vzali jako kousek, tady ten oranžovej, a vlastně, protože znali jako tu sekvenci, tak to modelovali teda in silico, protože oni evidentně s nimi je strašně těžký pracovat, že zdrcávají a tak. Takže nikdo tu jejich jako strukturu nepozoroval přímo, takže to dělali opravdu jako modelováním in silico. A prostě vymodelovali ty aktivní místa, prostě a místa, kde dochází k dimerizaci. A pak právě modelovali prostě, jak to vlastně začne prostě vázat ty molekuly vody a tak. A pak vlastně teda ukázali, že vlastně ty proteiny se potom teda vystrčejí z té buňky skrz membránu ven a tam právě ještě dimerizují takhle, aby nejspíš aby měli větší plochu a začnou teda jakoby tvořit ty, nebo začne se tvořit prostě sníh nebo ledový krystaly. No a jak jsem řekl právě, tak tenhle proces je typický pro rostlinní patogeny a předpokládá se, že teda protože oni, když si sednou na ten list nějaký té rostliny, tak oni začnou produkovat tyhle ty krystaly, aby narušili prostě tu buněčnou stěnu jako a vnikli dovnitř a infikovali tu rostlinu. Nicméně samozřejmě kontrola růstu ledových krystalů může být výhodná i pro jiný typy prostě aktivit mikrobiálních. Například právě pro atmosférický transport, přenos, kde samozřejmě je zima a tak. No a existuje dokonce hypotéza taková zase poměrně zajímavá a hodně těžko testovatelná, že to může být v podstatě jako adaptace na to, že když už se teda jako dostanou do toho vzduchu, tak teda aby se jako vrátili na zem, že jo? Aby prostě stěžkli a spadli zpátky na zem, protože v tom vzduchu se jim nelíbí, že jo? Jako jak to chtějí testovat, nevím, ale jako hypotéza je to hezký, každopádně taková elegantní, že jo? No a to pro nás, jako který studujeme ledovce, tak je to samozřejmě zajímavý jako tím, že nám je pomáhají tvořit, i když samozřejmě se v současné době vůbec nedá odhadnout, jako kolik, jak by teda jako méně sněžilo, kdyby jako tam žádný bakterie nebyly v té atmosféře, to jako opravdu nikdo netuší a asi odhadnout jako se to moc nedá. Ono by asi pořád sněžilo. Ale pro nás je i zajímavý to, že v podstatě pokud víme, že vlastně v poměrně hodně velkým poměru jako nebo proporci sněhových vloček jsou prostě bakterie a hodně z nich asi i životaschopný. To znamená, že mi prostě neexistuje nic takového jako sterilní ledovec. Prostě ledovec už od začátku prostě musí obsahovat biologický materiál, který tam možná i pak může něco dělat. No a my jsme na to narazili spíš náhodou už vlastně v rámci takového projektu, který se zabýval trošku něčím jiným. Ale před lety jsme sbírali prostě právě po grónském ledovci
vzorky jako povrchového ledu a sněhu, i z, vlastně nejen z těch krajů biologicky aktivních, ale i z prostředka, vlastně, kde jsme opravdu jako neočekávali, kde to vůbec jako nerozmrzá, že jo? A kde jsme teda nečekali opravdu jako nic. A stejně jsme v každém tom vzorku našli aspoň zhruba prostě tisíc buněk na mililitr. A samozřejmě oni jsou jiný procesy, který za tohle můžou jako nést vinu. Samozřejmě například ty sněhové očky, když pají, tak jako scavengeujou ještě prostě bakterie, které jsou na cestě a tak. Nicméně myslím si, že prostě to, že v každý jako druhý nebo možná v každý půltý jako sněhový vločce je bakterie, jako může s tím mít něco společného. Takže takhle nám mikroorganismy tvoří ledovcový ekosystémy a máme za to rádi. A teďka se podíváme na destrukci. To je zábavnější. A začneme na povrchu, v takzvaném supraglaciálním ekosystému, neboli teda ledovcovo-povrchovým ekosystému, který je takový poměrně jako nepřekvapivý. Samozřejmě padá nám tam ten sníh, v létě taje, takže tam je docela dost tekutý vody. Jsou tam různý atmosférický spady, lecčeho, z živin, takže to tam docela žije. A vlastně ta celková plocha těch vlastně biologicky aktivních ledovcových povrchů na Zemi, když teda ten celek je nějakých 15-16 milionů, tak něco kolem milionů většinou vlastně se každý to rozmrzne. A samozřejmě to stoupá, jo? Ta plocha se zvětšuje, ten trend je v podstatě docela jasný. Takže docela velká plocha, kde se může něco dít. A samozřejmě ten povrch ledovců jako není prostě čistě bílá pláň, což se spousta jako lidí představuje. Že jako, kdyby byla, tak ten nápis třeba by nebyl vidět. Ty ledovce nám tajou a není to jenom tím, že prostě se ohřívá jako vzduch, ale i tím, že ty povrchy tmavnou. Jo? To znamená samozřejmě, když ten povrch tmavší, má nižší albedo, tak prostě absorbuje víc energie, která se pak překládá na tání. To je v celku jako jednoduchý fyzikální proces, který se dá docela dobře modelovat a glaciologové samozřejmě o něm vědí a modelují. A za to tmavnutí je částečně odpovědná prostě krystalická struktura, jak se mění přítomnost tekuté vody, ale z velké části jsou za to odpovědný takzvaný light absorbing impurities, což jsou prostě nečistoty v ledu, který absorbují, které jsou tmavý prostě. No a k těm patří prostě minerální částice, prach, který prostě přenáší vítr. Hodně se, myslím tak v 90. nultých letech byl hodně populární black carbon, nebo prostě saze popílek, ať už teda z průmyslu, nebo z lesních požárů a tak dále. A většina lidí vlastně právě, protože to i proběhlo médiem a tak pořád si tak nějak myslí, že vlastně ty tmavé věci prostě na tom ledovci jsou víceméně směs jako minerálního prachu a toho popílku. No, ale my jsme prostě zjistili, že to tak asi úplně nebude a že ty mikroorganismy tam asi hrajou docela důležitou roli. A někdy před 4 rokama jsme teda začali, jsme teda vymysleli projekt, který v jeho jádru je teda opravdu hodně jednoduchý biologický proces. A prostě chtěli jsme se podívat, jak určitá skupina řas, o který se ví, že roste na povrchu ledovců a který už si všiml právě Nordenschild a Berggren při těch 70. letech 19. století. Takže můžou být důležitý biologický faktor pro tání toho ledovci, signifikantní. No a tady jsou ty řasy. Oni nemají nějaký extra jako jméno, prostě říká se jim Aiselgi v angličtině, což se samozřejmě plete potom s mořskýma. Takže jako nevymysleli jsme nic dobrýho, já jim budu říkat ledovcový řasy. Jsou teda to je čeleť mezoteniace ze spájivých řas a vypadají takhle. A vlastně celosvětová diverzita těchto z těch řas je tady na tom slajdu. Jo. To jsou všechny. A tohleto dokonce nemusí být ani tři druhy, ale možná jsou to jenom dva druhy nakonec. Plus to C-čko je naprosto akcesorický. Jo. To se vždycky nachází jenom v malých koncentracích. A tady vidíte ty jména znovu, jo? Takže oni ty dva druhy, které jsou ještě do dneška teda považovaný za dva druhy, se jmenují jedna podle toho botanika, jedna podle toho šéfa.
Ale některý lidi je prostě tvrdí, že to je jeden druh a pořád jako jsou nějaký výsledky na tuhle stranu, nějaký výsledky na tuhle stranu. Jakub Žárský na tom taky pracuje, tak uvidíme. Ono to není až tak důležitý, abych pravdu řekl pro mě teda. Ale každopádně prostě tyhle řasy nerostou pravděpodobně nikde jinde, než na ledovcích, ale zase na ledovcích rostou úplně všude. A jsou to tyhle ty dva nebo tři druhy. A vidíte, že jsou speciální v tom, za prvé jsou docela velký buňky, a za druhý jsou prostě mají tuhletu barvu. Jsou jako takovýhle červený, až někdy prostě opravdu jako do černa, hodně tmavý pigmenty. A tohle je ten pigment, který je za to zodpovědnej. Ten název si přečtěte, já ho říkat nebudu. Jako. Byl popsaný poměrně nedávno, extrahovaný, izolovaný, popsaný. A není to právě moc typický pigment pro řasy. Je to prostě fenolický pigment, který je spíš podobný tomu, co produkují potom vyšší rostliny. Je to, co jsem tak četl, tak je to podobný třeba právě tý, jako tohle tomuhle tomu prostě. Jo? Tenhle ten pigment je hodně podobný tomuhle tomu. Řasovýmu pigmentu. A je to prostě, ačkoliv barvou je to hodně podobný, tak je to prostě opravdu chemicky něco totálně jiného, než třeba astaxantin, který můžete znát jako ze sněžných řas. Ale prostě pořád má, že jo, tady ty konjugovaný dvojný vazby, který znamenají teda, že bude absorbovat ve viditelném spektru. No a je možný, že tenhle ten pigment je opravdu hodně důležitý faktor pro tání ledovců na země kouli. Je to přijde docela dobrý. Takže my jsme testovali celku jednoduchou hypotézu o toho, že růst a rozvoj prostě z těch ledovcových řas, konkrétně teda na grónském ledovci, který je podporovaný tím táním samozřejmě, se podílí na tmavnutí povrchu ledovce a přispívá tak k jeho tání. Takže prostě ten pozitivní feedback. Ten feedback samozřejmě začíná nějakým prostě táním, který může být z tepla a tak dále, ale jakmile to začne tát a je tam prostě dostatek živin pro ty řasy, tak se to může roztočit. No a my jsme samozřejmě věděli, že se tohle to nedá dělat jako od stolu, takže že musíme jako do terénu. A takže tohle je jako náš kemp, který jsme měli v roce 2014 na grónském ledovci. Zhruba asi 30 km od kraje tady na jeho západní části. A tohle je jako v podstatě kompozit skutečných satelitních snímků, takže tady ta tmavá část, kterou vidíte, je jako skutečná, ten pruh. A tam se prostě předpokládal, nebo dokonce jsou i papery, které ukazují, že to je vlastně, že tam vytávají nějaký depozity prachový, nějaký asi 4 nebo 5 tisíc let starý, který vlastně dopadly někde vžeho tady a pak se pohybovali, teď vytávají. A tím se to jako ukončilo, prostě ta tmavá barva je ten jako ten prach. A konec. No a my jsme teda kempovali někde tady na té zhruba vnitřní hranici toho tmavého pruhu. No takhle měli jsme sebou pár dronů, tak jsme dělali jako fotky hezký. A tady je teda i užitečný někdy. Tady je teda, vidíte ten kemp, tady to je kuchyně, myslím. A tady teda pár set metrů jako proti proudu, vidíte, že voda teče takhle, takže bylo to jako trochu nahoru, i proti větru většinou, aby jsme to moc jako neovlivňovali tady tábornickým životem, tak tady jsme měli jako experimentální plochu, kde jsme teda měřili albedo nebo odrazivost. Zaprvé teda tímhletím strašným přístrojem, který ovšem bohužel je lepší. A vidíte teda, že tohle je začátek sezóny a bylo tam různý typy jako těch povrchů, sníh, tekutá voda ještě prostě, nebo slaž, taková ta břečka. A tady to jsou, tady ta hodně tmavá věc jsou v podstatě jakoby degradované zbytky, pravděpodobně biomasy z minulého roku, který vytávají teďka. No a pak jsme měli ještě takovýhle přenosný dva spektrometry. Dobře, že jsme měli dva, protože jeden jsme rozbili. Vlastně jsme teda měřili ten v průběhu asi 2 měsíců na tom ledovci, jak se to mění. A pak vlastně z těch míst, které se změřili, které měly třeba 80 cm v průměru, tak se brali vzorky asi 3 cm povrchu, řekněme, toho ledu nebo sněhu, nebo co tam bylo. Vidíte, že i takhle na těch pár pytlících je vidět jako gradient o hodně světlého toho ledu, prostě k docela hodně tmavýmu. No a pak jsme to jako ještě na místě počítali, prostě jednou, že jsme počítali buňky prostě a filtrovali jsme pro celkový obsah částic v tom ledu. My jsme si na to koupili speciální mikroskop z Amazonu, dětský, za 80 liber. Ten byl super. On to vybral asi takhle, jo, když to měl dokonce i USB kameru právě. Tak tohle fotka z USB kamery prostě z dětského mikroskopu za 80 liber. Ono to samozřejmě jako ta optika, že jo, nic moc, ale fakt se to dalo počítat krásně a člověk se nemusel bát, jako, že to zničí. No a tady je trošku, ono to asi není moc vidět, ty barvy.
Ale vidíte, asi nevidíte jako tón barvy, ale vidíte prostě tu... No, to je asi lepší, doufejme. Tady prostě takhle to vypadá potom už trošičku později z té sezóny, kdy se nám to začnou dělat jako viditelný nárosty těch řas. Takže tohleto všechno jsou jako ty řasy. Tato barva na tom ledu jsou řasy a nic jiného. A všechen ten sediment, vlastně ty minerální částice, a tak nám prostě se tady dostanou do těch kryokonitů, což jsou tyhle ty díry s tím tmavým sedimentem. A ty nám v podstatě jakoby zmizejí z toho, jako prostě ze slunce. Takže oni na tu odrazivost nemají v podstatě potom už žádný vliv. A vlastně a to tmavnutí jsou právě ty řasy, které se prostě udržují na tom povrchu tady. A tady už je jako hodně velká koncentrace, tohle už může být určitě přes 100 000 buněk jako na mililitr, ale tady v tom případě myslím, že to fotil jenom, že to bylo opravdu extrémní, že to bylo asi koncentrovaný nějakým, že pršelo prostě, že to jako trošku teklo a zkoncentrovalo se to jako fyzikálně. No a tady už teda fotky fixovaných preparátů, které jsou sice ošklivé, ale to jsou aspoň zaostřený. A tady je, takže tohle je v podstatě jenom ten jeden druh, ta Ancylonema nordenchildii, jak se teda označuje. Vidíte, že prostě tohle opravdu bylo 40, ale většinou spíš jako nad 80% všech těch řas, které jsme tam viděli ve všech případech. No a co je taky zajímavé vidět, že prostě, když se na to podíváte takhle zblízka, tak ty minerální částice, které tam jsou prostě průhledné. Jako. Ty prostě opravdu jsou jako transparentní, když to ten pigment jako toho opravdu absorbuje docela hodně. No a ty abundance teda vidíte, že samozřejmě v těch čistých vzorcích nebylo skoro nic, ale měli jsme maximální skoro 10 000 buněk na mililitr, což už je opravdu jako hezky vidět. No a v podstatě jsme, protože jsme měřili jenom ty abundance, tak potom jsme jenom odhadovali růstové rychlosti těch řas, prostě normálně ze změn jako abundance v čase. No a tady jsou nějaký ty spektra, které jsme teda pořídili tím přenosným spektrometrem. A tady jsou jako příklady těch různých povrchů v těch čtyřech barvách. Prostě čistý sníh, čistý led. Tady to je nějaká voda, prostě nějaký ten potok nebo něco takového. A tady ta červená čára je právě led, kde je hodně řas. Jo. A oni mají, že jo, ten průběh je jako docela podobný, prostě tady to jsou nějaký krystalizační prostě blipy a tak. Ale ta červená, vidíte, prostě ta řasová, že tady v tom viditelném spektru je prostě stlačená. Tady čím nižší, že to je reflektanční spektrum, tak čím nižší, tím to víc absorbuje, méně odráží. A to jsou teda zprůměrovaný, ale prostě je tam vidět zaprvé ten blip toho chlorofilu a prostě při 680 nanometrech, pak tady nějaký prostě míchanice chlorofilu, prostě karotenů řasových mezi těma 370 a 450 zhruba. A potom celý vlastně to viditelný spektrum je stlačený a to prostě tam jsou samozřejmě huminové látky a podobně. Bohužel ten hlavní pigment, jo, ten má pík, nebo to je skupina asi dvou nebo tří pigmentů, a oni mají píky kolem 300 nanometrů, takže v UV, a prostě ty přístroje, které jsme měli, tak to nezachytí, takže my v podstatě jsme tady na tom rameni toho těch píků někde. Takže je možný, že by prostě tady byl nějaký taky blip jako velký nějak 320 nebo něco takový ten hlavní. A bohužel prostě přenosný UV spektrofotometr prostě moc jako nejsou, nebo jsou hodně drahý a nikdo nám je nepůjčí jako do Grónska. No. Nicméně i tohle jako docela stačilo. Tady jsou tohle je trošičku jako moc dat, ale tady prostě ukazujeme v podstatě ty vlastní abundance v čase, tohle v tom Ačku je ten čas prostě na Xu. Tady je zprůměrovaný albedo a tady ty zelený píky jsou dešťový eventy, kdy nám tam třikrát pršelo, tady teda to bylo hodně nepříjemný. A co je důležitý teda je, že ačkoliv to tak tady v toho nevypadá, tak skutečně jsme našli poměrně rozumnou korelaci albeda s tou abundancí těch řas. Potom jsme viděli, že vlastně ten rozvoj těch společenstv řasových je přerušovaný právě tím deštěm, což je docela zajímavý právě při potom rozvoji těch modelováních a tak. No a růstovou rychlost těch řas jsme odhadli zhruba na 5-6 dní, jako dělení každých 5-6 dní, teda doubling times, což zase důležitý se potom ukázalo pro to modelování, o kterém ještě budu mluvit. No a tady jsou vlastně ty vlastní korelace. My jsme samozřejmě, aby jsme byli schopni říct, jestli je to efekt řas nebo něčeho jiného, tak jsme museli z těch nečistot ty řasy nějak jako dostat, což samozřejmě není úplně triviální věc. Takže my jsme samozřejmě gravimetricky stanovali veškeré ty nečistoty, pak jsme vlastně počítali biomasu těch řas
pak jsme to nějak dávali, měli jsme teda data o právě o tom popílku, který teda byl docela jako zanedbatelný. No a prostě docela hodně jsme si jako vyhráli s různýma jakoby analýzama senzitivity, aby jsme skutečně věděli, že to jako děláme správně, protože tam jako něco z toho byly odhady nebo prostě kalkulace. Ale myslím, že jsme to jako v celku dali dohromady rozumně a prostě vždycky nám vycházely ty korelace mezi těma řasama a tím albedem prostě daleko silnější než mezi těma zbytkama, mezi těma minerálníma částicema. Ačkoliv tam samozřejmě ty frakce jsou prostě se překrývají a nějaký jako nějak to tam jako protejká trošku ten signál. Každopádně prostě ty data ukazují poměrně dobře na to, že v této konkrétní oblasti minimálně mají ty ledovcové řasy úplně zásadní podíl, signifikantní podíl na tom snižování albeda a tudíž na tání. No a pak jsme teda vzali ty data z tohoto projektu a šli jsme trošku dál a právě jsme vytvořili, a tady teda používám plurál, ale jako na tomhle zase, já jsem se až tolik zase nepodílel, protože tohle bylo pro teda rezidentní glaciology. Vytvořili model, který se snažil nějak předpovídat vlastně, kolik teda tání, který pozorujeme, tak za kolik jsou zodpovědní ty řasy, když víme vlastně, o kolik teda snižují albedo v závislosti na abundanci. No a používali jsme regionální klimatický model právě pro Grónsko od kolegů z Dánského meteorologického institutu. Ty empirické data prostě z toho kempu. A potom jsme to ještě validovali nezávislými datama jako z meteostanic z Grónska. No a došli jsme k hodnotě mezi 5-10% povrchového tání v Grónsku v podstatě díky těm řasám, což jako není úplně zanedbatelná věc. A navíc, protože ta plocha, kterou ty řasy můžou kolonizovat, a taky vlastně vegetační sezóna se bude prodlužovat a ta plocha zvětšovat v budoucnosti, to jako víme vcelku jasně, tak ten příspěvek se asi pravděpodobně bude zvyšovat v budoucnosti. No a tady je vizualizace ještě, kde by se to tak zhruba mohlo dít. Tady je vlastně 2000 až 2010 výsledky modelu a tady pro posledních 20 let tohohle století. A to je teda ještě v přípravě a možná ještě dlouho bude. Takže první teda destrukční jako message je ten, že teda ledovcový řasy, opravdu jako velmi malá skupina jako hodně specializovaných řas, může být velmi důležitý faktor, který teda je třeba jako zohlednit při předpovědích prostě vůbec jako globálního tání a zvyšování hladiny světového oceánu, což zajímá jako 100 miliony lidí. Ačkoliv ty řasy samotný zajímají tak 3 lidi na světě, že? A pro takový bonus jako pro biologie je to, že prostě opravdu jednoduchý biologický proces, triviální, jak by nám že řekli biologové, prostě no tak řasy rostou, no. Ale prostě může mít docela hodně velký dopad na systémy, které prostě tradičně se považují jako za abiotický, že tam biologie jako nehraje žádnou roli. A ona hraje. Tak a druhá destrukce, a ta bude pod povrchem. Takže jsme tentokrát v subglaciálním ekosystému, což je systém, který je pod ledovcem nebo na styku ledovce a podloží. Ten je samozřejmě úplně totálně jiný od toho supraglaciálního. Je tam tma, pochopitelně. Je tam omezený kontakt s atmosférou, to znamená, že tam může docházet prostě k anoxii, vyčerpání prostě kyslíku a tak. No a tekutá voda se tam dostává trošku jinak nebo z jiných procesů. Částečně teda tam může pronikat z povrchu tím drenážním systémem, který byl na tom takovém tom diagramu, ale částečně taky pochází z pressure melting, což prej se jmenuje tlakový rozpouštění v češtině. To nevím, jako jestli mi budete věřit, ale někdo mi to říkal. A nebo geotermálně může vznikat, třeba na Islandu je to asi docela běžný. No a ten subglaciální ekosystém samozřejmě se tak jako tvoří prostě, když ty ledovce přejíždějí něco, takže může mít hodně jiný, hodně prostě různý prostě typy substrátů přítomnou a tak dále. Tady je obrázek, tak předpokládám tak 30 let starý, z Aljašky od někud, kde prostě opravdu ty ledovce jako přejížděly tu tajgu, že jo, prostě ty lesy, to muselo být jako úžasný. To už samozřejmě není pravda, bohužel všechny ledovce už v podstatě dneska ustupujou. No ale co je důležitý, že z těch vegetací různých nebo typů prostě krajiny, kterou ty ledovce přejedou, tak tam zůstává prostě, říká se tomu legacy carbon, uhlíkový dědictví. To znamená, že tam je prostě docela, může tam být velký množství organického uhlíku, kterým potom se může možná něco dít.
No a co se týče koloběhu toho uhlíku, samozřejmě dlouhou dobu zase se myslelo, že tam se to prostě zakonzervuje, nic tam neděje. A není to pravda. Sice je tam tma, takže tam prostě jako metabolismy jsou omezený na chemotrofie, ale je tam prostě ta organika, takže heterotrofie můžou existovat, mají tam tekutou vodu. A pokud tam jsou přítomný elektronové akceptory, tak potom prostě můžu normálně respirovat aerobně nebo případně anaerobně, když není kyslík. No a když dojdou ty elektronové akceptory, tak minimálně nějaký fermentace tam pořád můžou probíhat. Takže s tou organikou se tam pořád jako něco může dít. No a samozřejmě z respirace, z fermentace ten konečný produkt je CO2. No a ještě z fermentace může produkovat, že jo, acetát tak jako na centru prostě těch různých metabolismů, plus dokonce může produkovat vodík. A vodík vzniká v těch systémech ještě z jiných procesů, do kterých tady nebudu zabíhat. Každopádně v těch prostě subglaciálních ekosystémech typicky vznikají podmínky pro metanogenezi. Takže tady je to jako ten trojuhelník, jsem včera vymýšleli teda jména pro hydrogenotrofní a acetoklastickou metanogenezi, tak jsme vymysleli tohle. Nevím, jestli se to ujme jako. Ale ještě mi napadlo, že metanogeneze by mohl mít bahno plynovznik. Ale to už asi je moc dlouhý. Každopádně prostě ten metan může vznikat jak z acetátu nebo příbuzných prostě sloučenin z organiky nebo z oxidu uhličitého a vodíku. No a my jsme teda před nějakýma, to už taky pár let, tak jsme vlastně měli projekt, který teda vycházel z těch jakoby chemických, termodynamických předpokladů, že se to tam může dít, ale vlastně v tu dobu ještě neexistovaly žádný opravdu důkazy nebo ani náznaky, že by to tak mohlo být. A my jsme teda se rozhodli nazbírat vzorky subglaciálního sedimentu z různých právě typů, nebo z různých míst s předpokladem různým typem těch substrátů. Takže jsme jako jezdili různě po Arktidě a řezali jsme teda kostky ledu z ledovců motorovou pilou. Takhle ta díra zůstává, tady vidět prostě ten tmavý sediment. Jinak to si pamatuju jednu příhodu, to dneška akorát vyprávím, že jsme po jednom z těch výletů jsme teda nařezali těch kostek docela dost. A pak jsme to přinesli na letiště v Longyearbyenu, jako na Špicberkách. A oni teda docela koukali, pak nám to zvážili, bylo to půl tuny excess luggage, jako. A platili jsme asi 4000 liber v přepočtu za to. Ale dovezli jsme to, to bylo dobrý. A pak jsme tyhle vzorky konkrétně vůbec nepoužili. A prostě pak jsme se teda jako začali měřit prostě jenom vůbec jako kolik tam toho té organiky vlastně je. Ono tady to číslo je jako pravděpodobnější, tak takovýma zhrubama koncentracema vlastně organiky pracujete, takže některé analýzy v podstatě ani moc nejdou. Nicméně používali jsme různé přístupy, dělali jsme třeba, extrahovali jsme lipidy, dívali jsme se na lipidové biomarkery. Tady jsou příklady prostě z dvou hodně různých vzorků, z Grónska, hodně chudýho na organiku, z Antarktidy, vlastně s mladou organikou jakoby z jezerních sedimentů. No a právě jsme testovali tu hypotézu, že ten charakter a ta dostupnost té organiky závisí právě na tom zdroji a představovali jsme si takovýhle gradient prostě, kdy hodně labilní organiku budeme nacházet v nějakých přejetých jezerních nebo morských sedimentech, zatímco třeba z půdy nebo dokonce z rašeliny ta organika bude jako hodně málo dostupná. No a vlastně chtěli jsme vědět, jestli tohle se bude překládat nějakým způsobem do produkce metanu v těch systémech. No aby tam mohla fungovat produkce metanu, tak prostě potřebujeme ty organismy, které nám ten metan vyrobí. Takže jsme tam i koukali na ty mikroorganismy samozřejmě, takže jsme biologové, že jo. A počítali jsme teda mikroskopicky ty buňky, což byl teda velký oprus, protože těch buňek je tam hodně málo. A my jsme počítali zaprvé teda všechny, takovou tou klasickou prostě barvením DAPI a tak. Ale pak jsme používali i F420 autofluorescenci, nevím, jestli to někdo zná. Je to v podstatě autofluorescence, kterou mají právě v podstatě jenom metanogeni a pár příbuzných organismů. A prostě produkuje to ta barva, kterou vidíte v tom mikroskopu, je taková jako bledě modrá, moc to nesvítí. A teďka ty koncentrace byly jako v tisících, většinou v tisících, malých tisících buněk na gram, jo. A to se teda počítá tak, že máte jeden vzorek a prostě počítáte a pak vidíte jednu buňku, což je teda opravdu jako strašný. No a pak jsme to se pokoušeli kultivovat a tak.
byla to zábava prostě. A pak jsme, to byly ještě dřevní doby, kdy jsme dělali Clone Libraries, to bylo dobrý. Tak jsme se koukali na tu, na diverzitu těch všech těch mikrobů, našli jsme skutečně metanogeny, tehdy to byla velká sláva, dneska už to člověku tak nepřijde. Pár klonů prostě z těch dvou skupin, metanomikrobiales, metanosarcinales, který se právě lišejí tím, jestli dělají tu acetoklastickou nebo hydrogenotrofní. No a nashromáždili jsme prostě postupně důkazy geochemický, mikroskopický, molekulární o tom, že tam prostě jsou přítomný, životaschopný metanogeni, nebo minimálně v těch vzorcích, které měly dostupnou organiku. A ta poslední otázka samozřejmě, která nám zbývala, byla, jestli můžou produkovat metan v podmínkách prostě toho subglaciálního sedimentu. Což se samozřejmě blbě testuje in situ, protože tam nedostanete, takže jsme teda museli do laboratoře a připravili jsme teda dlouhodobý experiment. A když teda člověk řekne dlouhodobý, tak tady opravdu jako dlouhodobý. Takže až 2 roky trvající experimenty, kde jsme různě prostě měnili ty podmínky, přidávali substráty a i jsme testovali různé teploty. Takhle to potom vypadalo, čtyři různé zase vzorky, čtyři různé substráty, v podstatě ty typy substrátů. A první poučení teda v opravdu dlouhé fáze, než se něco začne dít, jakože v některých případech to trvalo třeba 200 dní, jako než se vůbec začali vůbec něco měřit, což samozřejmě už normálně by člověk vzdal, jakože tam nic neděje. Ale to je jako poučení, že to člověk jako nemá vzdávat docela dlouho. No a našli jsme skutečně teda velký rozdíly v těch rychlostech metanogeneze. A ty korespondovaly právě s tím substrátem, labilním substrátem v těch vzorcích. No tady jsou konečný nějaký rychlosti ještě při různých těch teplotách teda. A je tam vidět, že zase různý vzorky, tady ten prostě s vysokýma rychlostmi, které jsou zhruba podobný třeba metanogenezi v permafrostu, kde je docela rychlá. Tak to je vlastně vzorek, který měl opravdu jako hodně poměrně dobře dostupné organiky z přejetého jezera, z jezerního sedimentu v Antarktidě, zatímco grónský nějaký paleopůdy prostě toho moc nevyprodukovaly. No, takže prostě jsme byli schopni říct, že teda metanogeneze ano v subglaciálních podmínkách, nebo minimálně v simulovaných subglaciálních podmínkách. Ale liší se právě podle přítomnosti a typu substrátu. Našli jsme teda jak hydrogenotrofní, tak acetoklasickou dráhu a nenašli jsme příliš jasný vliv teploty, kromě toho, že ta hydrogenotrofní metanogeneze byla méně citlivá ke změně teploty. No a když jsme teda přijali jako to, že ten metan je produkovaný skutečně pod ledovcema, tak jsme si teda položili otázku, co se s ním jako děje, když se tam teda vyprodukuje. A ono toho zase tolik jako není. Buď se může nějakým způsobem oxidovat, nebo se může uvolnit do atmosféry, ale to úplně nejde, že když to na tom leží ten led, tam to jde, podle modelování to jde, až se začne uvolňovat, až když ten led se stenčí na nějaký malý stovky metrů. No nebo tam prostě zůstane, buď ve formě plynu, nebo jako hydrát, do doby prostě, než ten led roztaje, nebo se případně stenčí na tu nějakou kritickou hranici. No a ještě s nějakým dalším modelováním jsme zjistili teda, že minimálně pod některým ledovcem, například pod antarktickým kontinentálním ledovcem, pravděpodobně asi teda budou existovat zásoby metanu, a to poměrně velký zásoby metanu. Co se teda podařilo docela hezky publikovat potom. No a co to znamenalo v minulosti, nebo pro nějaké chápání minulých systémů? Když prostě při těch glaciálech byla polovina prostě severní polokouly zaledněna těma velkýma ledovcema, tak to bylo dostatečně dlouhý a bylo tam dostatečně asi dost substrátu labilního, aby se mohl prostě vyprodukovat poměrně značné množství metanu, který se potom uvolňoval vlastně na konci těch glaciálů. A vypadá to, že teda pravděpodobně pokud se tak dělo, tak to právě dodávali hlavně ty lakustrinní nebo prostě sladkovodní sedimenty. No a co to ještě může znamenat pro nás, jako v přítomnosti nebo v blízké budoucnosti, je to, že pokud ty metanové zásoby pořád ještě existují, třeba pod Antarktidou, tak pokud je ho dost a bude se uvolňovat dostatečně rychle, tak i dneska může ovlivnit vlastně koncentraci metanu v atmosféře. No a zase takový jednoduchý odhad je, že pokud západoantarktický ledovec, což je ta červená věc, bude ustupovat rychlostí zhruba 1000 km čtverečních za rok a víc, což je realistický v blízké budoucnosti,
Tak pokud ty naše výpočty jsou správný, tak vlastně ten metan se bude uvolňovat rychlostí, která je větší než vlastně obrat metanu v atmosféře. Což je samozřejmě potenciálně zajímavý. No a teďka, když vlastně my jsme končili tenhle projekt, tak vlastně začínaly dva velký vrtací projekty právě v Antarktidě, jeden britský a jeden americký. A tak my jsme čekali, jestli to teda jako fakt najdou. My jsme to, že jo, jakoby udělali laboratorní experimenty a pak jsme to jako modelovali, ale neměli jsme skuteční data. No a oni teda opravdu vrtali a získávali skuteční data. Nebo respektive, zatímco Američani to skutečně vyvrtali, tak Britové to jako zvrtali. A nic nevyvrtali. Ale Američani to teda vyvrtali a tohle je teda ten jejich výsledky toho jejich projektu. A tady je, na Y je hloubka v centimetrech. Oni to prostě rozdělili. Samozřejmě to je prostě obrovský projekt za, já nevím, miliony, že jo, dolarů. A pak dostanete prostě takovýhle váleček sedimentu, že jo. Takže ono jako velkou parádu z toho taky člověk nenadělá. Ale každopádně tady prostě mají, tenhle ten vrch je v kontaktu s vodou, tam bylo takový poměrně mělký jezero, a tohle je ten jezerní sediment. No a oni teda našli, zatímco tady nenašli žádný metan a žádný metanogeny, tak v té nejhlubší vrstvě našli metanogeny a metan. No a tohle to je, ta nejvyšší hloubka je 36 cm, ale ty mocnosti těch sedimentů pod Antarktidou jsou 100-metrový až kilometrový, jo. Takže tam samozřejmě ten potenciál daleko větší. Tak se nám jako trochu ulevilo, protože jsme si to úplně nevymysleli. No a tady další paper, který vyšel vlastně z té samé skupiny až teďka v tenhle rok, tak ukazuje, že právě v tom místě, kde oni vrtali, kde je to jezero, tak tam právě je velký potenciál pro okamžitou oxidaci toho metanu, protože se uvolňují z toho ledu, který to překrývá, se uvolňují bublinky vzduchu a ten kyslík potom slouží na oxidaci toho metanu. Takže tvrdí, že v podstatě teda žádný metan se uvolňovat nebude, protože to prostě zoxiduje hned na místě. Což nás trošku zklamalo, že jo? A v roce 2015 jsme vlastně byli v Grónsku, kde jsme říkali, no, že se na to až jako podíváme, nebo respektive byl to PhD projekt jednoho studenta z Bristolu. A ten vlastně dostal do ruky úplně nový senzor, který v reálném čase měří rozpuštěný metan ve vodě. Celá velká věc, přepočtu asi za milion. A ten jsme vlastně měli ponořený, nebo teda on měl ponořený vlastně v řece, která vytejká z grónských ledovce asi 2 měsíce přes to léto a měřil prostě, kromě jiných věcí, které měřil, ta černá čára vlastně je teda metan, který se uvolňuje, nebo respektive rozpuštěný metan v té vodě, který se pak uvolňuje z té vody. No a to jsou poměrně jako značný množství metanu, který to znamená, že ten metan se prostě nestačí oxidovat evidentně a uvolňuje se prostě z toho subglaciálního prostředí. A tady ty velký píky v tom metanu vlastně jsou shodný s píkama, s takovými hydrologickými eventama, kdy se uvolňuje hodně velké množství sedimentu spod toho ledovce. No a tady je modelovaná, odhodnutá vlastně celkový ten akumulovaný export metanu za tu sezónu. No a izotopové data ukazují docela přesvědčivě na acetoklastickou metanogenezi. Takže zase, že jo, tak jako, teď je to teďka teda v recenzích, tak uvidíme, co na to recenzenti, jestli se jim to bude líbit. Ale jako ještě to teda není úplně zodpovězený. Každopádně mikroorganismy produkují metan a ten, co se s tím metanem bude dít, tak to ještě není úplně zodpovězený. No a to je v podstatě konec. Takže jenom takový jako poslední prostě message. Ledovce prostě pro mě to jsou zajímavý hodně v tom, že jsou opravdu strašně proměnlivý a strašně rychle se mění a strašně rychle mě přicházím, aniž bychom teda úplně věděli, co se tam děje. No a ty mikroorganismy je opravdu pomáhají jak tvořit, tak bořit, jak přímo, tak nepřímo. A to je všechno. Děkuju.